Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Red Dead Redemption 2. No a za kamerou jsem teda byl ještě pro tu jednu kůži toho legendárního zvířete, s tím, že teďka bychom to teda mohli prodat. No a co mám v plánu dál v téhle epizodě je to, že bychom konečně mohli jít, no teda ne konečně mohli jít, ale že bychom mohli jít na hlavní misi tadyhle u Billa, s tím, že potom, jestli zbyde čas, tak bychom konečně mohli jít na tady tuhletu misi s tím fotografem, ale jako já to vážně pořád odkládám a tak dále, pořád mi do toho něco leze. Minule jsme to vlastně zabili čas tím, že jsme lovili ty legendární zvířata, předminule zase nám do toho vlezly nějaký náhodný vedlejšáky, takže uvidíme, kdy nám to konečně vyjde. Tak jako tak, teďka teda jsme u lovce, kterýmu můžeme prodat teda tu kůži. Minule jsme to prodali, myslím si, že tu listčí nějak za 22 a pak tu bizoní za 32 nebo nějak tak. No a teďka to tu máme za 27. Takže tak, potom jsem to ještě vzal někde by to měl být ten, že jo? Jo, tadyhle je ta králíčí. Za 0,46, no skvělý, tak to jako jsme si nějak moc nepřivydělali. Kolik máme? 2540, to je docela dobrý. No, dobře. Teďka teda můžeme jít rovnou na hlavní misi, která je tadyhle. Takže já tam rovnou sjedu a uvidíme, co tam pro nás má byl připravenýho. Tak, fajn, já to tady asi vezmu trošku zkratkou. Já upřímně nevím, kde přesně bych měl najet, na jakou cestu. Sorry za menší střih, můžeme teda pokračovat v naší cestě k hlavnímu úkolu. Tak jo, který očekávám, že bude jako vždy docela dost nabitej, protože tady tyhle ty hlavní mise v Red Dead Redemption 2 jsou vážně úžasný. Tak jo, stejně jako ty vedlejší, ty tady mají samozřejmě taky, ty tady hrají taky nějakou tu roli a jsou docela dost namakaný. Nebo alespoň mě to tak přijde, prostě mě celá tady tahle ta hra, celá tady tahle ta série vážně dost baví. A jo, občas si to vážně užívám i natolik, že jak si zapomenu, tadyhle nějako komentář, takže tak no, chápete prostě. Takovýhle věcičky, tak já to tady objedu, protože po té. Tady nevím, jestli se přebrodím s tímhletím koněm, možná tadyhle by to šlo. Jo, tady si určitě ušetřím nějaký ty kroky navíc. Nebo alespoň našemu koni ušetřím tyhle ty kroky. Tak, fajn, skvělý. A teďka teda zajedeme rovnou na hlavní linku, mohl bych teda někdy zajít, kolik máme vůbec hodin tadyhle, 9 ráno, ok. Mohl bych zajet i někdy do Valentine'u a zase tady nechat Artura ostříhat, ale upřímně nevím, kdy se k tomu dostaneme. Tak fajn, samozřejmě bych to mohl udělat i za kamerou, ale jak říkám, chci co možná nejvíc aktivit, i těch vedlejších, udělat takhle na kameru, no. Takže tak. Tak jo, tadyhle je něco. Nějaký vedlejšák asi, ne? Jsem myslel, že se tam něco děje, s čím by tady Arthur Morgan mohl pomoct, ale vypadá to, že zatím nikdo jeho pomoc nestojí, takže pojdeme prostě dál po vlastní ose a budeme si hledět svého. Tak, fajn, sakra, kde to jedu? Hele, co mám sakra označený? Jo, dobrý, ok, už jsem se lekl, takže já si to akorát beru tadyhle po břehu. No jo, co už. Tak fajn, já tady rovnou asi sjedu, jak to máme co nejrychleji. Budeme to brát tadyhle po tom okraji a třeba nad cestou na něco narazíme. Tak fajn, tadyhle všichni mají takovýhle prostě budky tam postavený. Tadyhle je nějaký vedlejšák. Jdeme se podívat, co tady je. A můžeme se jít mrknout. Can I get 5 minutes without a fan badgering me? Hey. Hello, chum. Chum? Do you want an autograph or a photograph? I'm sorry? People often get nervous, but there's really no need to. I'm just a normal guy who, well, happens to be very famous. Okay.
Who are you? Jeremy Gill! Who? The famous fisherman! I've written a lot of books. I'm in the newspaper all the time. Here's one from the New Hanover Gazette from a few years back. And this is a book I wrote. Huh? I wrote it. Good for you. You really don't know who I am? Oh, well. Nice to meet you. You too, Arthur. Sure you don't want a photo? Not right now. Oh. You know, mothers, they often offer me their daughters. Just for a photograph? No! To marry. But I say no. I'm married to the fish. Huh. So, you're famous for fishing? Very. And that pays well? Pretty well. What I mostly do is send fans stuffed fish. Stuffed fish? Yeah. Here, let me show you. Come with me. And you're selling these? Yes. How many do you want? If you get three, we could do a photograph. Together. Like actual friends. No, I'm fine. It's sort of ridiculous. Listen, Chum. People love it. And I could sell even more fish if I had them. It helps them to know that out there, there's some man fighting with Neptune on a daily basis and winning. Okay. But I can't catch enough of them. And there's really good money in this. I'll fish a little. You do? Well, in that case, send them to me. Of course, not if they're too rotten. Do you like that bass? I'd sell this for $50. I'd give you 15. Send you fish. Ooh, my card and a map. Well, maybe I shall. Only the decent ones. They have to be at least 24 inches in length and 10 pounds in weight. No one wants to imagine Jeremy Gill catching a tiddler. There's no money in tiddlers. So I hear. Tak, fajn, ok, počkat, takže tady máme seznam, kde jsou ty legendární ryby, jo? Zajímavý. Každopádně tohle to je teda nějaký vášnivý rybář, který se tím asi, který je tím úplně posedlý, jak to tak vidím. Každopádně jsou, počkat. Aha, někde jsou nějaký speciální návrady dostupný. Ok, no možná bych to mohl někdy zakoupit a zkusit potom ulovit nějakou z těch legendárních ryb. Ale nevím přesně, kde ten obchod je, možná bych se potom musel mrknout na návod. Ale teďka už půjdeme vážně na hlavní misi, už máme jako zase kolem 10 minut pryč skoro. No, ještě jsme nezačali, tak fajn, jedu sakra správně, nebo tady zase, dobrý, je to v klidu. Tak, fajn, ale tady tyhle ty sakra, ty boční questy jsou vážně docela zajímavý, hlavně ty rozhovory a tak dále. To je opravdu někdy sranda. Jsou trošičku potrhlí většinou, když to tak řeknu, ale alespoň je to zábava. Jinak, to nevím sakra, jestli jsem už zmiňoval, ale někde blízko našeho kempu by se měl nacházet nějaký gang. Měl by se tam nacházet nějaký gang, který by nebylo špatný. No, prostě rozstřílet. O, počkat, to je tady tenhle ten týpek, co má vždycky, co sbírá ty květiny. American ginseng. Take a feller from not too bad to hardy as buck in no time. Really something. Yep, you don't find this every day. Dose this in your medicine, give it some zip. Believe me. Whatever you're selling, I ain't buying. Anyway, I ain't gonna use all of this, so feel free to help yourself to whatever's left. You take care now. Okay. Tak fajn, to bychom tady zase měli. Sakra, takovejhle velký svět a pořád tady potkáváme ty samý lidi. No, kromě toho rybáře samozřejmě, toho jsme potkali poprvé. To byl vážně unikát, ale tady tohle týpka si pamatuju, to už jsme potkali, teda doufám, že to byl on. Jestli si tady nepotulujou dva, kteří jsou takovýhle vášniví sběrači nějakých těch rostlin. Tadyhle už je náš kemp. Sakra, tady by měl být někde ten, tady by měl být někde ještě nějaký gang, ale já nevím přesně kde.
Počkat. Když se to označíme takhle. Jo, například tadyhle, já jsem ho někde potkal. Když jsem jel tudyma. Počkat, já se tu ještě omrknu. Jestli náhodou tady na ten gang nenarazím, ale... Sakra, kde on byl, tam se, myslím, kouřilo z toho tábora. Já toto jenom takhle chce projedu. Ale tady už je to město, nebo ne? Ono to bylo někdy kousek od města, někde tadyhle tuším. A nebo jsem si to zase s něčím pletu, sakra. Počkat, já toto ještě jenom tak omrknul, zlehka. A asi si to vážně pletu, asi tady nic není. No ale celkově, no prostě jednoduše tady byl někde ten gang, ale už vážně nevím kde, vážně netuším. Takže já teďka půjdu rovnou na hlavní misi. No a když tak to někdy, když to náhodou někdy objevíme, ten gang nepřátel, ten camp, tak bychom tam mohli zajít a pořádně jim to tam upravit. O, počká, tadyhle nějaký vedlejšák. We told you once that. But... No hele, hoši. Tohle by bylo, ale... Tehle máte nějaký trezor, ten bych si jako dá rád otevřel, jestli to nějako půjde. Bude to nějak odstřelit či něco? Já si myslím, že asi ne, nebo jo? No s tímhletím asi úplně nic neuděláme. Takže toto asi necháme být. No dobře, hele, já si vážně tady ztrácím čas, já potřebuji jít na tu hlavní misi, takže už žádný další zdržování a musíme na to vlítnout, protože jinak se k tomu nikdy nedostaneme. Tak jo, tadyhle byl. What is it? We got something cooking you might be interested in. Am I gonna like the sound of this? Been cooking since Horseshoe, but you went and kicked up all that commotion in Valentine. Now, we was preparing to rob the bank there until you got involved in all that nonsense, and I don't know, I just feel like it's unfinished business. That wasn't my fault. It was just one of them things. How come every time I get in trouble, I'm called a fool and an idiot? But when you get in trouble, oh, it's just one of them things. It's a good point, Arthur. A very good point. All right, well, what do y'all want me to do? Hit the goddamn bank with us. You really think it's worth going back there? Four of us can hit the bank easy, but I ain't gonna lie to you. There will be law if we linger. And if we're serious? No, just local boys being rounded up and pressed into action. Meaning? If we go in quick and quiet, we can hit it just fine. If there's four of us, I mean. Y'all think it's worth the risk? It's a bank, Arthur. So? Is the take good? According to the fella I met, yes. It's the end of the stock sales. Plenty of money and plenty of people milling about. Okay, I suppose. It's worth taking a look at least. If I'm gonna be performing, I better go get changed out of these rags. Give me a minute, gentlemen. Okay. So, Bill, this better be good. It is good. We put a lot of research into this one. I hope so. Mr. Morgan. Herr Strauss? That man. The debtor, Thomas Downs, apparently he's dead. Dead? Huh. Well, he didn't seem very well. His wife. I believe he has a wife and child. She will assume the debt, of course. Of course. Then you can head up there and collect. We lent them a lot of money. Okay. Gentlemen, let's go rob ourselves a bank.
What's the plan then? Oh, we're gonna send Karen on in ahead as a distraction. Then we're just gonna rush on in afterwards. Just a small bank in a little town. Nothing that big in way of security. We just need to bring you along as a insurance policy. Yeah, that sounds about right. Okay. Tak, fajn, jde se na oblídku, no oblídku prostě, vypadá to, že jdeme asi vykrást banku. No tak fajn, konečně nějaký job, který bude stát snad za to. Tak fajn, tam by mohly být jako velký prachy, takže uvidíme. That's reassuring. Like I said, we'll see how it looks. If we can get in all right, we'll send Miss Jones ahead to the bank. They won't recognize her. Tak, fajn, proč má sakra pořád něco označený? Nejsem si plně jistý, on to je fuk. I'll show you boys how it's done. What are you thinking this time? I don't know. Fellers always like the lost little girl, but nobody plays a drunken harlot quite like me. It should work. Once she's got them distracted, we'll move in. When I was scouting the place the other day, there was only a couple of guards. We deal with them and any customers who are feeling brave. And you always fancy yourself as the vault man, right, Arthur? Now I see why you brought me. Hey, I'm more than willing. Nah, best I do it. Oh. And did Dutch tell you I've also been cooking up some deals with them Gray Boys? What? No. What kind of deals? See, you don't realize, Morgan. I'm out there putting in the work same as you. I've been drinking with them a couple times now. Seems they're looking for some extra security. Yeah, I'm sure they are. Could be something in it for us. Well, just be smart about it. Got a lot of irons in that fire right now. Yes, I know, Morgan. Tak, fine. Can't believe you got me going back to Valentine. Don't tell me it ain't hurt you leaving that bank behind. Not really. Work a town and not hit the bank? That's downright pathetic. I guess we went a bit beyond working it. We shot the place to hell. You did, Morgan. Not me. I played it cool up there. Couple of punch-ups, dealt with some old Driscolls. Ah, is that right? Like I said, you mess up, it's just one of them things. I mess up. I'm the prize idiot. Well, Bill... No, tohle je taková další projížďka, jak na to tak vidím. Tak, proč já vždycky řeknu, jak na to tak vidím, když tu říct, já na to tak koukám, nebo jak na to tak koukám, sorry. A jinak bych měl říct samozřejmě, jak to vidím, že jo, jak to tak vidím. Každopádně to vždycky nějako poseru, no, co už to je jedno. Tak, můžeme se tady ptát na různé otázky a tak dále a prostě tadyhle... během té cesty vyplnit nějak tu mezeru tímhletím rozhovorem, takže tak, s Billem. That's the genius of it. Folk never look at what's right under their nose. I ain't sure that's always true. What's happened to you? You're getting real nervy in your old age. The last few weeks happened. Forget about Cornwall. He can't have many men left at this point. Got a bit hairy in that barn, but we all walked away fine from that. Didn't walk away with much. If four of us could deal with them in Valentine. Tak, jinak jsme tady za Artura. Jak máme tady pro Artura vybavení, nějaký ten nový obleček, brašny a tak dále. Once we're in Valentine, I'm sure they ain't forgotten us. Of course. Tak, fajno, měli bychom si trochu pohnout, protože sakra, tahle ta cesta je na kolik vůbec je hodin, tak musím se mrknout, ale tadyhle to teďka neukazuje. No, to je jedno, ono prakticky asi tady je to schválně, protože ty
příběhovými se mají možná nastavený nějaký specifický počasí a tak dále, prostě něco, co se proto fakt hodí, takže uvidíme. Tak já to tak jako tak, už jsme skoro u našeho cíle. Takže jdeme na to. Už se to blíží, hoši. A samozřejmě tadyhle dámo. Tak, fajn, už vidím ten Valentine. Tak, fajn, zase to tady nějak kouše. Já fakt nevím, jaký řešení na tohle to použít. Tak, fajn, každopádně prošli jsme tadyhle kopce a hory a Valentine je na obzory, že jo? No vida, tak jo. OK, za chvíli už tady začne asi přituhovat, protože už se blížíme. Tak jo, OK, hodíme tadyhle koně. Okay. Tak, já si tady vezmu, počkat, já si tady vezmu nějaký bouchačky. Takže... do hajzlu, proč si nemůžu vzít nic? Možná to musím obejít, či něco, nebo mám víc s něma. A to je fuk. Tak, já tady vážně nemůžu. Nic to? OK, půjdeme už s něma. Musíme být samozřejmě taky trochu nenápadní. So, we never decided. Is it lost little girl you want or the drunken heart? OK. No, hele, nejsem si jistý, jestli jako nějaká opilá scéna tady, vezmeme tu první, OK, ne, nebudeme tady jako zase to tahat úplně do extrému, takže ztracená, prostě nějaká ztracená malá holka, to určitě zafunguje, si myslím. Sakra, bylo by blbý, kdybych si šel ještě nakoupit náboje. No, hádám, že asi jo. Okay, we're going. No, hold on. Wait till she's got him reeled in. Would you care to? Tak, už tam hraje to divadlo, který si připravila. Tak, fajn, jdeme na to. Tak jo, nikdo se ani nepohne, všichni na zem. Tak jo. Zavíráme. Otevřeme ty dveře. A dělej, kámo. Tak jo, rychle to otevři. Říkám ti, otevři to, sakra. No tak dělej. Sakra, řekl jsem, dělej. Otevři ten safe. No tak. Otevři to. No tak, ale to by to trvá, sakra. Otevři to. Hele, já jsem to neřekl jasně, kámo. Hele, on tady hraje na čas. Do prdele. Jestli to neotevřeš... Tak, fajn, no tak. Nemáme už moc času, sakra, dělej. Tady jako vážně se bude hrát o čas. Open the lockboxes now. The manager does that. God damn it. Now what? Guess I'll crack them or blow them up. Keep an eye out. I'll be as quick as I can. Tak fajn, hele. Asi myslím si, že efektnější cesta by bylo to odpálit, ale efektivnější bude, když to takhle uděláme potichu. Takže jdeme na věc. Tak fajn.
Jo, tohle to je ono. Tak. Tak, to bychom měli první save. Parádička, kolik tady máme. To pozbíráme nějaký ten cash. 3000, oh, tak tohle je tady parádička. Tak, jdeme dál. Tak jo, jeden. Tak, fajn. Dobrý, druhý. Tak jo, parádička. Tohle bychom měli, vezmeme všechny prachy, co tady jsou. Tak, fajn, ještě teda tři. Tak jo, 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 přesně tak, je to v pohodě, je to v pohodě. Tak jo, Arture. Tak jo, první by měl být. Tak je druhý. Fajn, parádička. Tak jo, další prachy jsou tadyhle. Tak jo, tohle je neskutečný množství. Jak no tak vidím, ono musíte brát v potaz, že jako celkově v tom období to bylo o dost víc prachu, než to je vlastně, než to vidíte teďka. Takže to musíte samozřejmě počítat i trošičku s tím. Tak dělej. Tak jo, paráda. Tak, to bychom měli další a pak už zbývá jenom poslední, nebo tohle, jo, ještě poslední. Tak, parádička, ještě tady tenhle. No, já si myslím, ale musíš mi ještě nechat chvíli pracovat. Ale tenhle ten poslední tu nenechám. Tohle to musím vybrat. Tak jo. No tak, Arture. Už vidím, jak se ti potí ty ruce. Tak jo, parádička. Máme to. Tak, fajn. Měli bychom mít teda všechny prachy. OK, hlavně v klidu. Nikdo se o tom nemusí dozvědět. Šlo to dobře až doteď. Tak my jsme za to dostali dobrou karmu, what the f? No ok, tak hezky deštivo. Hele, hlavně v klidu, ok? Hlavně v klidu, nemusí se tady nic stát. A nikdo nemusí přijít k úrazu. Ale no tak. Ale no tak. Tak, tohle to je perfektní. Tak, fajn, hele, vypadneme odsud. Sakra, teďka po nás půjdou asi docela solidní počty. No dobře, ale nikoho tu zatím nevidím. Tak, fajn, ale oni už tady určitě seslali hlídky, no jasný. Tak, jo, dostali jednu střelu. A další přímo do hlavy. Tak jo, parádička, hele, já na to asi využiju možná tady tohle repeatera. Tamhle už totiž vidím další stráče. Tak, fajn, excelentní. Teďka odsud jenom vypadnout. Sakra, tohleto deštivý počasí ještě do toho. Tak, fajn, tadyhle je nějaký sráč a ještě tady na levý straně. Tak jo, jen jak přede mě. Jo, jo, tohle je ideální. Parádička. A je dole.
Tak jo, naládují tam ty náboje, Arture. Jinak já ani nevím, jaký typ nábojů mám, ale jo, mám tady tyhle ty, takže by to mělo působit docela v klidu. Tak jo, 14 nábojů v zásobníku, to se dá. To hajzlu. Tak, fajn, dostal to. Já vám to tu pokryju a můžeme hezky jet dál. Tak, fajn, skvělý, takovýhle balík prachu. Jo, to se mi líbí. Tak jo, jo, sráči, už po tobě někdo pálí. Tak, fajn, ještě ten soundtrack do toho, vážně pecka. Tak jo, tadyhle je ještě nějaký sráč. Nejsem si jistý, ale... Hehehe, mají smůlu. Thank you, gentlemen. That was stupid and dangerous. Thank you, Bill. We're alive and we're paid. Yeah. I don't see the problem. Yeah, and that is the problem. Bill, this is a very good take. That you'll be happy, even if it did come with a heap of trouble. Ah, it was fun. Well, maybe you're right. Now, go on, get out of here. I have some other business to attend to. Don't head directly back to camp, and make sure you ain't followed. Okay. Mrs. Downs. Tak, fajn, já tady jenom vyčistím svýho koně. A můžeme teda jet na ranč. Tak fajn, jak to je daleko sakra odsud, můžeme se mrknout, ale vypadá to, že to nějaký kousek bude. No dobře. Takže rovnou vyrazíme. Tak to máme tadyhle spouknutý a tohle to byla prácička, no tohle to se vyplatilo. Tak fajn, jinak jo, ještě jsme samozřejmě nedostali svůj podíl, ale to přijde co nevidět. Tak, fajn, co to sakra? Proč jsem teďka vytáhl? Však jsem vůbec nevačkal na tady tuhletu klávesu. Zajímavý, Artur asi sám chtěl si prostě vytáhnout tady kudlu. Možná tady něco po cestě viděl, tak to chtěl kuchnout, například tyhle ty srnky. Tak, fajn. No dobře, už máme jinak přes půl hoďky tady tyhlety epizody. Tak fajn, ono to prostě vždycky tak vyjde, že já už pak nestihnu nějaký vedlejšák, nebo ono ne vždycky, ale chtěl bych pak ještě jednou stihnout vedlejšák, který se týká toho fotografa, ale no, to už je jedno teďka. My husband's not cold in the ground, and you've come back here. Archie, I nearly paid off what was owed. Your husband knew the rules when he took that money. Now, I'm real sorry about the way things turned out, but he had a choice. Ain't my fault about the way the world is. He didn't have a choice. He was good, and he did good. There wasn't no choice in that. And you've as good as killed him yourself, and don't kid yourself. You had a choice. You speak as if killing was something I cared about. You ever wonder about eternity? Should. I hope it's hot and terrible, Mrs. Downs. Otherwise, I'll feel I've been sold a false bill of goods. Now, please, give me that money. Either you got a lazy eye or lack of respect. Which is it, boy? I ain't got no lazy eye. No respect for the likes of you. Well, maybe when your mother's finished mourning your father, I'll keep her in black on your behalf. You think on that, boy? Well, maybe you shall, sir. And maybe other events will transpire. You best stick to them books, because mark my words on this. Vengeance is an idiot's game. Ah, Mrs. Downs, thank you for your punctuality. It's next to godliness, isn't it? That's cleanliness. I'll have to take your word on that. Good day. Tak jo, tohle bychom teda měli.
Tak, 2500, no, nádhera. Tak, fajn, krme na to. Krásných 5000 v kapse. Parádička, tak jo. No, dobře. Takže... Takže asi tak. Fajn, no. Takže k dnešní epizodě. Už to bude asi tak všechno. Příště půjdeme... na další misi, pravděpodobně bych vzal tu hlavní, vedlejší máme teďka dostupnou, stejně nemáme, takže asi tak, a ještě bych se někdy chtěl podívat na tady tenhle ten vedlejšák, na tu střelnici, nebo co to je, nějakou tu střeleckou výzvu. Tak, kde to sakra vůbec je tady, počkej, já se to přiblížím na mapě, nejsem si jistý, ale tadyhle je něco, to bychom mohli, tadyhle je ubyla. Nějaký vedlejšák, na tohle bychom mohli zajít, a jinak to ani není ta výzva už. Co už, asi jsem to jaksi časově nezvládl. Takže už to asi nebude dostupný, sakra, dívejte se na to. To je atmosféra. No, takže jo, děkuju moc za vaši podporu téhle epizody, doufám, že se vám líbila. A pro dnešní epizodu už to bude teda kompletně vše. Takže díky moc. A už zbývá říct jen jediné. Tak lidi, čaute!